Zdravím z jižní Etiopie, vesnice Kurfo, nedaleko města Alaba. Nacházím se právě na místě, kde jsme se rozhodli postavit novou sbírkovou školu díky sbírce Postavme školu v Africe. Je to místo, které jsme vybrali z celkem pěti, protože jsme vyhodnotili, že zde je ta škola potřeba opravdu nejvíc. Bohužel zatím nestojí a proto se děti musí učit na tomto místě, tady pod tím stromem, jsou tady za mnou. Já jsem moc rád, že tady můžu být a že vám můžu ukázat, kde postavíme novou sbírkovou školu, tak, aby tyto děti mohly chodit do školy, tak jako ty v Čechách, mohly chodit do tříd, které jsou prostorné, světlé, kam nezatýká, kde se můžou učit v pohodě, i když prší, i když je teplo. Chci poprosit všechny školy, všechny potenciální běžce, všechny sponzory, zapojte se, poběžte, vyběhejme společně novou školu, tak aby děti, co jsou za mnou, mohly chodit do normálních tříd, mohly se normálně učit a měly naději na lepší budoucnost. Poběžte pro školu v Africe. Zdravím, jižní Etiopie. Čau!